Milion odnesem si to pro vás připravil, jak vidíte, budeme se bojovat jako nějaký prsty prostě. Tak to dáme stranu. Máme si třeba krále. Ale ne. Já jsem chtěl Marč. Sorry. Já to prostě nechápu. Já to ještě asi nechápu. Sorry, že to ještě nechápu. Teď už to bude správně. Tak dám sem nahoru. Ten... A než je tu se mnou brácha? Nemám. Tak, boj. Jo, král, já jsem úplně mrtvej. Král už jeden zápas prohrál. Jdeme hrát do pěti. Budou asi dva souboje, takže ne. Bude asi 10 soubojů, tady v tom videjku. Bude každý musí. Hraje se do tří, ne, budeme hrát do tří každý. Dáme na to jenom tři krát budeme vybít. 1-0 pro krále. Druhý kolo. Zatím to vede Marč. Teda král vede, promiňte. Tak, myslím, Marč se bude vyrovnávat. Ne, král vede 2-0. Poslední souboj, a tady to musí vyhrát král. Bude to asi finálový souboj. Jedný král může dostat. Marč teď... Marč není moc dobrá, porazila sovu. Sova není moc dobrá. Taky sova, král taky najde někdy prohrál. Takže první souboj vyhrála. Král vyhrál. Dáme si santu a dáme si sovu. Všichni mají vybráno. OK, my jdeme na souboj, až budeme příští video budu mít, tady bude série zase, bude to zase nějaká série, bude jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, šestka, sedmička, osmička, devítka, desítka a další souboj můžu natočit, až budu mít 10 bojovů. A pak, já nevím, ještě si to rozmyslím a pak ještě taky můžu natočit hospitál. Čistě na vás jenom, čistě na vás, jestli rozhodnete, jak to bude, jestli rozhodnete, co nevíme. Pište mi to do komentů, kdo by chtěl hospitál. Mám to prvě třetí level. Teď to bude finál. Souboj, velký souboj. Takže Sova vede 2-0 a ještě jeden souboj vyhrát. Sova. No zatím to nevypadá, že to teď vyhraje Sova. Ale zase to... No. Můžeme jít, teď ne, možná. Teď máme, kolik je tam bojovníků. Takže Sova vyhrála taky 3-0. Ještě jeden souboj. Král a Sova nejde. Takže tehle a tehle. Jeden je přednější. Píšte mi dolů do komentů, kolik už máte i panáčků těch prstů. Já mám 6 prstů. Jedna nula.
pro oranžový. Tím oranžovým čátkem. To bylo Alvin a Cinnamonkové, co si ten Simon vzal nějaký ten, já už nevím jaký, ale vzal si, že se to jmenuje Simon, nebo tak nějak. Já si to nepamatuju. Ty prohrál s tím, ale ještě to je stále 1-0. Dvanula z prostého oranžového. Tak, je. Poslední souboj. Ještě. Kdo to vyhraje, myslíte? Dobrý hlíky. Až budete až umíte si to odbírat, ten se bude speciál video. Tady máme 3 a my máme čas se podívat, kolik je tam lidí. Jsou tam docela dobrý. Vidíte. Nevím, Angel je tady pohlý. Vidíte. Tady je šrouba, mám hlavně. Je tady Batman. Vidíte, je tady ale fakt hodně těch lidí. Je tady ten, to bude můj příští. Ty prsty. Já to nemůžu tak rychle, ale teď to nebudu vrátit zpátky. Tady červenice. Zase rychle to nevadí, že? Tady král. Vidíte, ale pak je tady těch hodně těch prstů. Tím mám všechno. To bude 6 prstů, jak jsem říkal. Vidíte, je tady i Homer, je tady Marč. Vidíte, jsou tady i vánoční. A pak je tady Sněhulák. Pro toto video by to mohlo být všechno. Já se s vámi loučím a čau.